Takže ahoj, my tě vítáme u nového videa tady společně s Kubou. Ahoj. Jsem přijel tady k Pístovu daleko od Vyškova. Momentálně tady podrýváme. Kubo, představ nám ve stručnosti tvojí soupravu, kterou tady obsluhuješ. Tak skládá se z traktoru 6R215R a dlatového pluhu Terelant TN3000 o záběru 3 metry, pracovní hloubka 15 až 55 cm. Je stavěný do kamenitých půd. Tak to má hydraulický jištěný. Hydraulický jištěný plus střižné šrouby a vzadu ty válce se dají roztáhnout, aby jakoby kameny tam neprobíhaly a aby se nebalila tolik hlína, když je mokro. Ty vlastně máš služby, že jo? Ano. Jestli ve stručnosti bys nám mohl říct, jakože se tvoje služby, na co se tvoje služby zaměřují a tak. Tak, zaměřují se převážně na kombajnovou sklizeň, ať obilovin, olejnin, luštěnin, ale i kukuřice. Pak dále traktorová doprava a právě zpracování půdy tady dlátovým pluhem. Co mají na kombajnu? Dva John Deere. Dva? Máš pěkný. Jedno T-čko, 3 roky starý a starou VTS-ku. Co tě vůbec vedlo k tomu, jakože jít do služeb v zemědělství? Tak doma podnikáme v zemědělství de facto 25 let. A potřebovali jsme domů novou techniku, ale jelikož doma není taková výměra, aby se vyplatila, tak jsme šli do služeb a poskytujeme s tou technikou služby, no. Takže a zároveň jak doma, tak je vlastně, takže vy momentálně vlastně jsi na službách tady. Ano. A kolik máte výměru vůbec jako u vás doma? Necelých 50 hektarů. Máte jenom rostlinou? Ano, máte? Ano. Jaký tam máte půdy, jakože složení půdy, jak tam máte? Na Pardubicku ty půdy se pohybují od lehkých po těžké. Jsou pozemky, kde na začátku máš písek a na konci máš jíl, že jo, nebo prostě těžké. Takže prostě smíšený. No. Všeho. Cože se to rozhodlo do John Deera? Srdcovka? Tak nějako srdcovka a hlavně jakoby servisní zastoupení. Když jezdíš služby po celé republice od Plzeňska po Moravu, tak potřebuješ, když se něco stane, tak aby servis přijel okamžitě a aby byla dostupnost náhradních dílů taky téměř okamžitá. Což splňuje i právě bednář. A když jsme tady nakousli toho bednáře, proč jsi jakože rozhodl, že jsem do podryváku značky bednář? Doma jsme testovali pár podrajváků a nejvíc mě oslovil právě tady Terelant. Měli jsme tam na testování sedmidlátový, ale ve spojitosti s tady tím traktorem, aby to lépe zvládal, tak se koupil tady ten pětidlátový. Aby se spíně mohlo dovolit větší hloubky. Přesně tak. Jak třeba doma podrýváš, do jaký třeba hloubky? Ono většinou teda, ono to asi máš rozdílný, že jo? Podle toho, pod co podrýváš nebo? Dá se tam jít až do 55 cm, když tam nejsou drenáže nebo skruže a takovéhle. Ale převážně jezdím 45 cm hluboko. No. Máš poměrnou rychlost a spotřebu, jak máš spotřebu? Z rychlosti to je od 8 do 10 km a spotřeba je nějakých 12 až 15 litrů. Teďka jezdím za 10, ale mám to jenom nějakých 22 cm hluboko, protože je tady skála. Jo. Pak asi záleží jestli na podmínkách, jestli je mokro, že sporku, tak ta spotřebu se potom zvyšuje. Takže, přesně tak. Takže je to takový, záleží prostě podle půdní podmínek. No. A jezdíš na navigaci, takže přesně jak tam třeba je ohledně svahu, jak se to, že máš tam nějaký přesah, nebo se to nějak umí ta navigace dopočítat? Přesahy dávám 10 cm na každé straně, aby nevznikaly nedodělané kusy, ale jinak navigace si to umí dopočítat ten svah podle úhlu náklonu. No.
že sama si je schopná prostě dopušit tak, aby nevznikly nezpracovaný ty kousky na tom poli. A jak jsi vůbec spokojený s Terralandem? Něco, co třeba jakoby jsi vyšvihl, nebo naopak, co by třeba bys na tom třeba upravil? Mám na něm nějakých 900 hektarů za ty 4 roky, co ho mám. A jako můžu říct, celku spokojenost. Nějaký zápory těžko hledat, no. Tak ono v celku je to, dá se říct, jednoduchý výstroj. No, právě proto. I co se týče údržby, že tam je pár válcí psů ložiska, že? Takže... Přesně tak. Pár maznic, tadyhle na tom pěti dlátovým je, myslím, 14 maznic akorát. No, jsou na tom teďka dané široké dláta, doma mám ještě pak úzké, jenom na propíchnutí, ale to je spíš na prokypření akorát. Tady ty široké dláta to fakt zpracují. Pořádně. Ty vlastně říkáš, že třeba už i Terralandem, že to vezmeš rovnou i před sečkou, že to už je tak dobře pro kýpřený a připravený, že už. A co máš za sečku doma? Doma v tuto chvíli je stará terasemka, ale budem v blízké době kupovat jinou. A máš jenom tenhle ten traktor, nebo máš ještě nějaký další? V současné době je akorát tenhle traktor a pak jeden Zetor, starý. Ale to je... Takový popotlačený, tahomátko, takové... Přesně tak. Z místa na místo nějaké... na přesouvání podvozku odlišt. Jasný. Ale jak to máš proměrem s hektarama? Třeba za hodinu, když máš optimální podmínky, že nemáš nějaký extra prohrabávání? Se jezdí okolo těch 10 km v hodině, tak je... 2,5 až 3 hektary za hodinu zhruba, když jsou k tomu podmínky, že jo. Když se jezdí pak malé kousky, tak to je 1,5 hektaru, tak no. A když jsi víceméně vlastně startuje většinu roku dopravy, ne? Nebo no. Většinu roku máš návěs? No, většinu roku tady ten traktor má návěs. A s traktorem spokojenost? Jo, s traktorem spokojenost, akorát mohlo by tady být víc uložených prostorů. Jasně. Když takhle člověk jezdí služby, tak... To je pravda. Může nějaký batoh, nějaký jídlo. Lidíte na tom z ledničku? Má? Lednička, ta je docela velká. My třeba 7R-ka, ještě ne ty nový, ale ty předešek jen se to třeba měli tady. A tam prostě zdál si v klidu třeba 2 litra půl flaška, to prostě bylo super. A stejně nový 7R-ka už to mají tady, takže tam to je moc menší teda, no. Ale to ve finále asi nevadí. Jo, tam je důležitý, aby byl kam dát, že jo, svačina nebo nějaký takovýhle věci, nebo nějaký pití. Je důležitý aspoň někam dát, že jo, aspoň nějakou litrovku, nebo si mít to v nějakým, že ve funkci to můžeš nějak prohodit, že jo, něco dochladit, tohle piješ a tak. Takže něco, říkáš, máš v plánu kupovat nějaké, máš to dát rozvíjet, jestli můžeš být v plánu. Přesně tak. A ty to děláš sám, nebo ještě máš někoho? Otec mi pomáhá a přes sezónu na žně a na tohle se bere většinou nějaký brigádník. Co pěšte zhruba? Co máte za plodiny? Převážně obiloviny, pak nějakou kukuřici, no a nějaký luštěniny se tam dělají. Řepku a takovéhle jsme přestali pěstovat, protože se nám tam na těch půdách moc nechytají. A výnosy, jak tam máš výnosy? Jsi spokojený nebo tak. Jak tam je v tom vašem kraji? Každý farmář není spokojený s výnosem. Vždycky to může být lepší, správně. Ale tak kukuřice letos dávala okolo 16 tun zrnovka a v obilí okolo 8 až 9, no, takže spokojenost je. Ty vlastně děláš na zrno teda? Jo. Když máš nový adaptér. Ano, ten jsme letos nějak pořídili, no. Premiéra. No, ještě se tě, Kubo, teda zeptám. Ano. Jak to je ohledně, když máš kamenitý půdy, jak se s tím radí teda, ale jestli s tím vlastně nějaké zkušenosti ohledně kamenitých půd? Tak v kamenitých půdách jsem jezdil hodně na Vysočině, okolo Jihlavy a to. Tady jsou taky kamenité půdy.
A jelikož je to pětidlátový pluh, tak ty kameny, když tam jsou, tak proběhnou mezi těma jednotlivýma tělesama. A vzadu ten válec je dokáže zarazit hloubš. Takže ty, co jsou nahoře, tak zmizí pod podzem. A většinou ty kameny, co jsou v zemi, tak buď je to trochu vyrazí nahoru a ten válec je zpátky zarazí, anebo je vůbec nevytáhne, že se mezi těma, těma dlátama proběhnou. Já to rozumím. A už se ti někdy stalo, že se ti někdy zasekl kamen? Ale vždycky se může zaseknout, že? Zaseknul mezi válcem a vzadu. No, skončilo to tak, že jsem vzal kladívkou majzlík. A šlo se na věc. Kámen se rozlámala, bylo vyřešeno. Vždycky taková ta skoda náhod. No, přesně tak. Člověk by taková nejmenší pravděpodobnost, ale voda se to zrovna stalo. Tak jo, hele, já ti Kubo, děkuji. Jo, nemáš za co. Že jsem tady mohl přijet na něco natočit, říct něco o téhle mašině, o tom, co ty vlastně děláš. Pokud se vám video líbilo, tak určitě sdílejte, komentujte, odebírejte YouTube kanál a já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Takže se tím mějte a čau. Ahoj.